Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. Dnes to bude takový porovnání dvou speciálních bivaků, který můžou nahradit plachtu, můžou nahradit pončo nebo pláštěnku, můžou nahradit nějaký pozorovací vak nebo žhářský pytel. Prostě jsou to zateplen vaky, se kterými se dá dělat lecos. Na každý z nich mám udělanou speciální recenzi, ale chtěl jsem ty dva konfrontovat, postavit je proti sobě a říct nějaký parametry jednoho i druhého a říct nějaký plusy jednoho i druhého. Jedná se o Dovrfjell Fjelduk, což je lovecký pytel. Oni to nazývají jako horský maskování. Mně spíš přijde, že to maskuje právě v lese, a nebo tam, kde jsou větvičky, jsou tam lišejníky. No, myslím si, že tohleto prostředí, kde teď jsem, že bude spíš doménou toho druhého maskování, a to je Jerven Fjelduk Hunter. Obě dvě tyhle ty plachty jsou zateplen a obě dvě vám pomůžou právě na takovýchhle místech uchránit se proti větru, proti nepřísným počasí, proti vlhkosti a proti zimě. Najdu si tady flíček, rozbalím a popovídáme si o obou dvou kouscích. Jerven Hunter má po obvodu zipy. Zipy jsou dvoucestní od značky IKK. Pokud zapnete celý ten vak, tak se dostanete na rozměr 102 x 220 cm. Pokud rozepnete po obvodu ty zipy, dostanete se na 204 x 220 cm. Váha 1,5 kg. Je to tedy plachta nepromokavá s alunástřikem, který funguje jako záchranářská folie, tudíž tu teplotu, kterou prostě člověk vyzařuje, tak odráží v 90% zpátky k tělu. A aby se to udrželo uvnitř, tak je tam právě 60 gramů na metr čtvereční izolace Primaloft. Primaloft je značková izolace, dost drahá izolace, používá se právě na expedičním oblečení, protože nesaje vlhkost a velice dobře hřeje. Zipy, jak jsem říkal, IKK. V rozích jsou našitý takový spevňovací místa a pod nima jsou oka kovový právě na natažení nebo zajištění a nebo ukotvení tohohle týhletý plachty nebo bivaku. Má to i svoje NATO číslo, je to zařazen v NATO a několik armád světových má tuhletu věc zařazenou. Jako plusy tohoto systému bych rozhodně řekl maskování, který je absolutně dokonalý právě ve skalách, protože bylo vyvinutý ve vesničce Oda, nebo městečku, pardon, Oda v Norsku. Já jsem byl asi 30 km, 50 km vzdušnou čarou tam od té vesničky, jsme se tam pohybovali a ty šutry jsou tam jeden jerven jako druhý. Prostě to maskování úplně dokonalý. Vzali to, co tam je na skalách a jedna ku jedn to flákli prostě na kus plachty a kreje to skvěle. Když jsme si tam zabalili vybavení a vyrazili na trek a pak jsme se po 4 hodinách vrátili, tak musím říct, že byl velký problém najít to místo a najít vůbec to naše vybavení. A to je jeden plus. Druhý plus je vlajka reflexní, s reflexním prvkem, oranžová, která je vidět na velkou vzdálenost, dá se přivázat nebo připnout na ten bivák, připnout na batoh, připnout na hůlky a signalizovat s ní, což je dobrý, protože tenhle ten vak vám může pomoct právě v krizové situaci přečkat nějakou tu prodlevu, než pomine hnusný počasí, nebo než pro vás přijde nějaká záchrana a vy můžete, tím jak je to maskovan, dát samozřejmě o sobě vědět. Oni se dělají v různých barvách, já mám tady maskování horský, pak se dělá ještě lesní, to je takový jakoby woodland, pak se dělá sněžný maskování, který je úplně super do zimy, a pak se dělá ještě oranžový, kterou právě používají záchranáři, záchranné složky, anebo když se jezdí
závody psích spřežení v Norsku, Finsku, Švédsku, tak tam všichni mají tohleto v oranžovém, protože to prostě funguje a můžou na velkou vzdálenost signalizovat nějakou závadu. A další velký plus je samozřejmě kompresní obal, který je z pevné látky, je dobře vymyšlený, uzonkej, krásně se to do toho našlape, hezky se to dá zmenšit, zabalit a pak v tomhle vaku, který je odolný, můžete připnout na batoh, pod batoh a nemusíte se bát, že se to někde roztrhne. A dá se to opravdu zmenšit do malého prostoru, což beru jako velký plus. Mínusem může být cena, protože cena tady toho zatepleného Irvenu je momentálně 8300, bývalo to 7-9, pamatuju si, když to bylo za 6-9, ale prostě časy se mění a pořád se ty věci zdražují. Každopádně je to produkt, který nahradí x věcí, pokud někdo řeší tyhle ty situace, chodí pozorovat, chodí prostě pozorovat zvěř, fotit, nebo jenom pozorovat, anebo vojáci, průzkumáci, kteří jsou na jednom fleku 2-3 hodiny a nemůžou si vybírat to místo, musí sebou fláknout a prostě být tam na tom místě v jakýmkoliv počasí, tak pro tyhle ty lidi je to určen. Pro běžného smrtelníka, že by si do toho zalez, asi myslím, že je velký luxus, ale já to třeba tak používám, jenom díky tomu, že jsem se k tomu dostal. Dovrfjell Fjelldug je hodně podobný Irvenu. Irven, co vím z historie, tak byl první, přišel první s těmahle věcma, ale samozřejmě x firem, včetně Dovrfjellu, dělá něco podobného. Dovrfjell má svůj vlastní maskáč, který je takový univerzální, nebo univerzálnější, řekl bych, že se víc hodí do lesa s větvičkama, lístkama, do takového toho smíšeného porostu, ale když tam bude šedivá skála, tak i jsou tam šedivý prvky, takový jako lišejníky a řekl bych, že když nebudete úplně hloupí a vyberete si dobrou prohlubeň, tak se zamaskujete, jako tady vám to ukazuju, z 2, 5, 10 metrů a když se na to člověk podívá z 50 metrů, tak to prostě ta silueta zanikne a je to dokonalý. Rozměr je víceméně stejný, jako je u Irvenu, to znamená zapnutý 102 na 222 je o 2 cm větší, ale říkám, to je detail. A pak potom, když ho rozepnete, tak je 204 x 222 cm. Váha 1,6, je to o malinko těžší. Má to ještě kapucu, ale k tý se dostanu. Je tam 60 gramů izolace 3M. Ta izolace je dobrá, mám to vyzkoušen. Párkrát jsem v tom nocoval i v zimě. A funguje, řekl bych, totožně jako Primaloft u Irvenu. Opět plachta nepromokavá, neprofoukavá, s alu zátěrem stejně jako Irven a s IKK zipama stejně jako Irven a dokonce to má i NATO číslo stejně jako Irven. A rozdíly tady samozřejmě jsou. A začnu plusama. Jako velký plus tady u toho je maskování, který mi přijde malinko univerzálnější do našich podmínek, že ten Irven je vyloženě do skal, speciál do skal. A potom v lese v zeleném prostředí působí prostě trošku šedivě, ale dá se to nějakým způsobem uhrát. Ale tady u toho Dovrfjellu prostě ten maskáč je univerzálnější. A plus je kapuce, která se dá připnout na tenhle ten vak na dvou místech a můžete si tak zalézt do toho jako do pytle, anebo můžete tu kapucu přesunout na druhou stranu, prostě změnit polohu. Dá se tam přicvaknout nad ruky a je stavitelná, stahovatelná, což je velký plus proti Irvenu, kde si musíte tu plachtu upravit tak, aby vám nekapalo na hlavu. Mínus je taky kompresní obal, který je prostě jenom pytel spíš na přechovávání doma, protože je takovej nafouklej a dá se stáhnout jenom dvouma popruhama a spíš to jakoby stáhnete uprostřed, uděláte z toho takovou jitrničku a není to kompresák jako kompresák, ale můžete to vyřešit tak, že prostě použijete třeba od Carinthie, od Defense jedničky kompresák, tam se ten bivak dá našlapat a tam se to dá stáhnout pořádně. Zas na druhou stranu, když ho potom nepoužíváte, tak je dobrý to nemít právě v tom kompresáku, ale mít to rozbalen a mít to prostě na volno, aby ta izolace se neničila.
Ale já to beru jako mínus. Co je obrovský plus, je cena, protože teraz ta se momentálně pohybuje 5690 korun, což je 2,5 až 3 tisíce rozdíl proti prostě tomu Jervenu, a to si myslím, že už zase bude hrát roli u někoho, kdo to nebude používat tak aktivně, a ty rozdíly jsou tam opravdu minimální. Je tedy jasný, že drobné rozdíly tady jsou, ale víceméně ty vaky jsou hodně stejný. Počítejte s tím, že když to budete používat jako bivak a budete v tom spát, tak se opotíte. Budete takový zatuchlý, ale v extrémní situaci vás to zachrání, protože je to zateplen zhruba stejně, jako je letní spacák, a ta váha 1,5 kg není moc na to, že vlastně máte plachtu a spacák v jednom. Když bude foukat velký vítr, můžete si to natáhnout jako plachtu, jako závětří, a opřít se o to, protože tím, jak to má izolaci, jak vás to nebude chladit, můžete si z toho udělat polo uzavřený přístřešek nebo úplně uzavřený. Můžete si do toho vlézt jako do pytle zateplenýho, fláknout se kamkoliv, když bude vlhko, bude foukat vítr, tak právě na těch pozorovacích místech je tohle super, proto to používají lovci, pozorovatelé a tyhle ty lidi. A dnes mi do toho hodilo počasí vidle, protože začalo svítit sluníčko, a tím, jak jsou to všechno plachty, tak ty plachty prostě v určitým úhlu, ty paprsky prostě to vytahují, ty barvy. Vypadá to, že to je lesklejší a že se to prostě leskne, ale to taky v přírodě. Každopádně, když je zataženo, mokro, tak to víceméně zanikne. Záleží, jak se zamaskujete, jak se musíte nutně zamaskovat, abyste byli úplně neviditelní. To úplně nejde bez cizí pomoci, anebo to zabírá strašně moc místa. Ale tohle, ať jeden nebo druhý vak, když prostě přijdete na místo, zalezete tam a budete hodinku pozorovat, tak to, kdybyste udělali bez nějakého krytí, bez nějaký plachty nebo nějakého neprofuk oblečení, tak budete mokrý, zmrzlý a nemůžete to takhle dělat dlouho. Ale tohle to je úplně super. Nasadíte, odpozorujete, co potřebujete, pokračujete dál. Mně to vyhovuje, líbí se mi to. A fakt jako, kdybych měl si vybrat mezi těma dvouma, to znamená mezi Jervenem a Dovrfjellem, tak bych váhal, ale asi by rozhodla ta cena a šel bych do toho Dovrfjellu. I když se mi ten maskáč toho Jervenu líbí víc, i když má svoje limity, i tohle to má svoje limity, a když se to lehce domaskuje, tak prostě je to perfektní. Mimochodem, teď držím v ruce Dovrfjell a hádejte, kde je Jerven. Najdete ho? Najdete, protože už jste viděli tu ukázku. Že? Dobře, no tak to se mi nepovedlo. Ohledně toho maskování je to vždycky o tom, před čím nebo před kým se chcete maskovat, jaký je prostředí, a nikdy nic není úplně top dokonalýho a vždycky si musíte přizpůsobit. Tady vám ukazuju dvě plachty, řekl jsem vám nějaký plusy, mínusy, nějaký hrubý popis. Jak to přesně funguje, co s tím všechno můžete udělat, je lepší, když se podíváte do recenzí každého produktu zvlášť, budu se snažit tady to hodit do ička, a když to rozkliknete, tak to určitě najdete. A já jsem tam zmuchlal ten Dovrfjell a zmuchlal jsem tam i Jerven, tím jsem přikryl svůj batoh a svoje věci, co tam mám, termosku a takovýhle věci. A myslím si, že doteďka jste na to koukali z nějakých 2-3 metrů a teď vám dám 5 sekund na to, abyste si prstem ukázali, kde by asi jedna nebo druhá věc mohla být. Není to nijak zamaskovan, ten Dovrfjell je fakt jenom položený a přes ten Jerven je hozeno pár klacíků, jako vám malá nápověda. Tak jdem na to 5, jo. 4, 3, 2, 1. Tak, tamhle už vylejzá. Je Dovrfjell. No a Jerven je kousek od něj. Vidíte ho? Fakt jo? Fakt ho vidíte? Ale on je tamhle.
Stačí opravdu jenom rozbít tu siluetu potom něčím přírodním a zmizíte. Ale to nebyl účel tohohle videa. Čím víc jsem se s těma dvouma bivakama hrál a čím víc jsem řešil, jak jakoby je srovnám, jak je porovnám, tak jsem s nima dělal stejné věci. Spal jsem v tom, chodil jsem v tom, když byla zima, pozoroval jsem v tom, měl jsem to na střelnici, měl jsem to i na výletech, kde jsem do toho zabal buď slečnu, anebo děti. Prostě oba dva, tím, jak jsou víceméně stejný rozměrově i použitím, tak prostě oba dva jsou na stejné úrovni a fakt po mně nechtějte, abych vám teď řekl, tenhle ten je lepší a tenhle ten je lepší. Dovrfil je levnější, ale zase ty plusy u toho Jervenu s tím vakem jsou prostě lepší. No. To si musíte sami zvolit, fakt nejsem schopný říct a mám velký dilema a musím se domluvit s kolegou, jestli si veme Dovrfjell do lesa, pak to budu mít jednoduchý, protože já tak nemám strašný dilema, že odevřu tu skříň a řeknu si, tak který si vemu, tenhle. On je totiž, je to slušný balíček a já mám standardně Jerven klasický v malým balení, 700 gramový balení, fakt jako takový kousek. A buď to mám ve Sniper Smoku v zadní kapse, anebo to mám právě ve spodu batohu, vždycky, ať jdu kamkoliv. A xkrát se mi to osvědčilo jako zábrana, jako pláštěnka, jako folie pod sebe, jako prostě takový to zahnání té zimy, když zrovna je špatný počasí. Takže mám to ještě složitější v tom, že mám ještě ten nezateplený kousek. Každopádně tohle video bylo o porovnání těch dvou kousků. Snažil jsem se nafotit, natočit, co to šlo. V jednom člověku je to velice špatný, protože on se s tím blbě běhá, tak si dovedete představit x záběrů. Už jsem potom točil, takže jsem točil jenom tu plachtu, jak si dovedete představit, když tam leží člověk. No, to je vše. Doufám, že to někomu pomohlo. Snad jsem vás nezamotal ještě víc. Je to fakt jenom na tom, asi co se vám líbí víc a jestli chcete dát víc peněz za ten Jerven nebo ne. To je vše. Já vám děkuju za pozornost. Nahoře v íčku se podívejte na videa s těmahle bivakama a určitě na kanále jich najdete víc. Dole v prvním komentáři najdete odkazy do e-shopu. No a já se budu těšit u příštího videa zase. Čau.